No to je dost, že už jdeš. No. Snad nebude tak hr. Tak pojď, pojď. Že jsi tady, tak dělej. Andělíka, čichni si taky. Všej vůně uzdravuje. Dobře, tak dělej, nemáme čas. No, Mařinka. To je zamilovaná. No, tak dělej, než jsme tě nemohli najít a potom... A najednou přijdu sama. Tak vidíš. A co královna? Myslíš královnu nebo budoucí královnu? No, myslím tu, co se chystá porodit princátko. Aha, Běla. Ví už, jak se bude jmenovat? No přece David. Máta je hojivá. Dobře, ale dělej. Ta nesmí nikde chybět. David. Po tátovi. No jistě. No a co když to bude holčička? Tak tuhle otázku jsem raději neslyšel. Bude to kluk. Musí to být kluk. Náš starý král řekl, že předá Davidovi vládu, až se mu narodí syn. Následník trůnu. Jeho otec to před lety udělal také tak. No a co když... No znáš to? To. No, poruč bříze, ať se třece žalud. A co když to přece jen bude holčička? Ne, bude to kluk. A dost, máš moc řeči, protože kdyby to byla holka... Tak co? Tak musí ze zámku nenávratně zmizet. Nikdo už jí nikdy nespatří, tak rozhodl princ David. A teďka dělej. A teď já už jdu. Tak teď nás čeká. No. Buď následník trůnu, nebo někdo, kdo po svém narození bude existovat ještě méně než teď. No tak dělej. O spravedlnosti. Jakým se to píšíš? Parádním peřím. Byl vždy mou nadějí, tak mi teď pomoz i mé paní, ať na můj osud ani na její nepadne žádný stín. Koníčku pomoz, jsem jak na trní, řekneš, co s mužem, je to na ní,
až naše dítě prvně zavrní, ať je to syn, náš syn. Ať tvá podkověnka stříbrná přinese mi dneska štěstí, všechny nejistoty mé, ať jsou ty tam a syna ať mám. A ty bělo velká lásko má, potěš mě tou krásnou zvěstí, že náš potomek je princ, jak já je chlap, ať přiletí čas. Je to syn? Je to dcera, děleníko. Ale krásná. Dcera? To ne. Koníčku neplač, taky nebrečí. I když mi nejlíp zrovna není. Věčně se rmoutit, ale nad něčí. To není žádný čin. Tvoje podkověnka stříbrná, podkověnka věrných koní, synka, že mé šance nejsou pryč, ty tam, když dceru jen mám. Tvoje podkověnka stříbrná dosud spití se a zvoní. Asi chce mi říci mín a mín se trap, že nepřilít čas. Tak už nepláč, pěnkavičko, nepláč. I když s tebou tenhle kočár tak nekrálovsky kodrcá. Nebo jsem tě snad měl nechat osudu? Olenku, tvůj osud měl podobu pana Komořího a to není o co stát, víš. Středověk totiž ještě nezná jemné způsoby, jak se zbavit toho, koho nepotřebujeme. A tak ta babka asi dobře věděla, co dělá, když mi tě podstrčila. Co ještě chceš? Abys mě odpustila. Co pak to jde? Musí to jít. Když budeš chtít, určitě to půjde. Já ti nerozumím. To se tolik nemůžeš dočkat okamžiku, kdy začneš vládnout? Nemohu se dočkat okamžiku, kdy se staneš královnou. Hlouposti. Kdybys mě měl rád, měl bys rád i naši dceru, a ne... Mám tě rád a ty to víš. Trochu divná láska. Ale já ti něco povím. Když... Ty nechceš dceru, já zase nechci syna. A dokud můj milý nenapravíš, co jsi způsobil, rozluč se s králováním. Udělal jsem chybu. Chci ji napravit. Kam jsi odvezla? Do Litemberka? Do včelínů už začalo znovu prát, jsou přece hejna línů, ne, nebude hlad. A co já s tímhle miminem, jak a čím je převinem, co s tím? A když se peru s cejnem, co na háček se chyt, v tom světě obyčejném je nádhera žít. Až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí. I tloušti jsou tu zralí, jen slůvkem se mi zmiň a jednoho ti k svačině dám. Jenomže já bych věděl rád, kde to dítě bude spát, co s tím. Když někdo vodu kalí a ryby berou míň, tak na sluníčku dobře je nám.
až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí. Zachce se i parmám, tak jako z vody růst. Co řeka dá je zdarma, ne, nebude půst. Láry a páry začni tím, čím to dítě nasytím, co s tím. Vždyť kolem nás se válí těch dobrot habaděj. Těm, co to v hlavě pálí, těm je na světě hej. Až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí. Kde požní přijde setí, tak tam zem urodí a všichni všechno v podstatě mají. Jo, a k tomu fůru starostí, někdy i fůru starostí, někdy i fůru starostí. Když dost je ryb i dětí v tom našem povodí, tak máme vlastně na zemi ráj. Až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí. Až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí, až na tu fůru starostí. Řeka studí, slunce pálí, co kdo ráčí. Někdo by rád zlato získal, druhý synka. Den se modrá od peříček na modřinkách. Někdo by rád zlato získal, druhý synka. Den se modrá od peříček na modřinkách. Jmenuje se Magdalena a je velhotě pradlenou. Muže nemá, děti nemá, ale srdce má větší než ten koš s prádlem. To víš, že má. Janku, vždyť my jsme zachráněni. Den se modrá od šafránů, slunce svítí. Dobrých lidí je jak máků, jako kvítí. Jeden štěstí vidí v lásce, druhý v trůnu. Všem den jednou zamodrá se od odsunu. Jeden štěstí vidí v lásce, druhý v trůnu. Všem den jednou zamodrá se od odsunu. Magdaleno! Magdaleno! A panáčkové přišli okukovat! Ale ne, my jsme ti něco přinesli. Co to děláš, ty nešiko? Mám to utopit! My jsme ti něco, já jsem ti... Co pak? Já jsem ti něco přinesl. Drobečku můj malý, co pak? Valí se to jako pytel mouky a chtělo by to něco nosit. No právě. No právě, ten klučina potřebuje pořádně usušit a nakrmit, víš? Půjdeš ke mně domů. Počkej, Magdaleno, to dítě není kluk, anebo ho tak bude. Třeba to bude lepší.
my sami víme nejlíp, co bude nejlepší v lipci pro vás. Janku, vyhráli jsme! Vyhráli jsme! Janku, vyhráli jsme! To je naposled, co ti promíjím, že mi plašíš ryby! Přichází jeho veličenstvo, král Bedřich, řešený spěšný a úspěšný. Přichází jeho veličenstvo, král Bedřich, řešený spěšný a úspěšný. Držuješ, jsi ještě pomalejší než loni a naše okamžiky zatím padají do propadliště času. Zahajují královské zasedání, řádné a mimořádné. A naše okamžiky zatím padají do propadliště času. To zní skoro básnický, dvore. Pravčický, zapiš to. Nemáme. My už. Udělali jsme ho maršálem, vaše veličenstvo. My už nezapisujeme, a proč? Vaše veličenstvo ráčilo říci, že to stejně k ničemu není. To, že jsem řekl? Ano. Jistě, veličenstvo. No ale tohle to snad zní pěkně, ne? Ano, to je briliant. Briliant. A dejte pokoj s brilianty, máte už snad dost, ne? Briliantní. Jsem pochopitelně chtěla říci, do propadliště času, vaše veličenstvo, to je ver. Ale jaký skvělý ver. Jaký? Ale prosím tě, nech to pořád to rozmazáváš, jenom zdržuješ. A naše okamžiky zatím padají do propadliště času. No ale perla to je. Pravčický, zapiš to. Nemáme, udělali jsme ho maršálem, vaše veličenstvo. Tak my už nezapisujeme, a proč? Vaše veličenstvo ráčelo říci, že to stejně k ničemu není. Tak proč to neřekneš, že není? Jenom pořád zdržuješ. Co jsme to vlastně chtěli projednávat? Vnučku. Je, to je lapálie. My už jsme se tak těšili, jak vládu předáme. Jak si z její rozkošností odpočíneme někde u řeky nebo v lesích. Jak si spolu zahoubaříme. Víte, má syrovínko. Holubičko. No tak napovídej pořádně, holubičko jsem chtěl říct. No a zatím, aby jsme si mohli odpočinout, tak by syn, princ David, musel mít syna. A my tedy vnuka, aby dynastie byla zajištěná. No a jak to dopadlo? Co nám k tomu řekneš? Nevím, otče, jak je to možné, ale... Snad... Možná asi, že? Ukázalo se. Hezky mluvíš. A co nám tomu řekne Stella? Běla výsosti. No vždyť říkám Hela. Nevím, prostě se narodila holka. Narodila se holka. Dívali jste se dobře? Velmi dobře, vaše veličenstvo. Holka jako vyšitá. Co ty se máš co dívat, ty? Tak holka. A vy to řeknete jen tak, bez studu, bez uzardění. Jako kdybyste nevěděli, že trůn má rád jenom samé dobré zprávy. Že se při nich leskne, že se třpití, že je na ně hrd. Tak máte nějakou dobrou zprávu? Nikdo nemá žádnou dobrou zprávu, no to je nadělení. Tak co, máš něco? Co podaní? Nějaké úspěchy hlásí? Neprší. No, to je dobrá zpráva nebo špatná? Ale prosím tě teda, to je bilance. To je bilance. Tak buď to není žádná zpráva, a teď, když nějakou máme, zase nevíme, jestli je pro nás dobrá nebo špatná. Kde tu holku máte? My kde ji máme? No asi my, no co pak my máme holku? Pochopitelně, že ne. No pochopitelně. To by se ani nehodilo. Nehodilo, navíc bychom o tom snad něco věděli, ne? My ji taky nemáme. Dal jsem příkaz, aby byla odvezena mimo zámek. Ale příkaz, ale to po nás takhle nezůstanou dějiny, ale zmatek. No. To bude jednou dohadování, jak to za naší vlády bylo. No. Kolik jsme měli potomků, prapotomků a prapraprapotomků. Tak to ne. Pěkně vnučku vrátit, přivést, historikům ukázat a četko sepíšou a zapíšou. Pak si dělejte, co chcete. Jak říká náš uherský soused, nejdřív matrika, potom, to jak to pálí, paprika.
Kdo ji odvezl? On. O, já ne. On. Já ne, vaše veličenstvo. Já ne. Já původně jsem chtěl, ale pak najednou záhadně zmizela. Vaše veličenstvo. Zřejmě temné síly. Zřejmě temné síly. Všecko se na ně svede. Ty seš tak ošklivý, ale jdi pryč. Nic nevíš. A co ty, Matěj, že se tak tváříš? Co říkáš? Já? Souhlasím, veličenstvo. I v krčmách stává vedle mázu černého piva nejméně tolik světlého. A v naší kuchyni se najdou vedle pytle tmavé mouky nejméně dva pytle té nejbělejší krupice. Tak to je. Potkají-li se dva, je ten jeden lepší, jen tehdy je-li ten druhý horší. Je tmavé to, co od světlého odráží se. A tupé to, co se ostrý měří. Tak si kalé stoupá k nekalému, aby se odlišilo. Stejně jako krasavice si šeredu za přítelkyně volí. Chytrák s lupákem si píská a kůň osla na návštěvu zve si. I v případě vaší vnučky, pane. Co temné síly chtěli způsobit, mohli ty světlé dávno napravit. Kdo ví? Co to? Co jsi to říkal s tím oslem? Proč se přitom pořád díval na mě? Ty něco víš, Matěji. Ty něco víš, proto mluvíš tak kudrnatě. Já, kdepak? Tu kudrnatou řeč kvašené borůvky s medem svařené způsobují. Přišli jsme totiž s kuchařem, veličenstvo, na nápoj v skutku královský. A. Jste přišli na nápoj skutku královský a říká, že nic nevíš. Ty taky nic nevíš a všechno svádíš jenom na temné síly. Nebo něco víš? Nevím. Ty nesklameš. Ale nechte toho. Já totiž myslím, že by té malé chudince slušel tyrkysový krep. To je teď velice možné. Já se neptám, co by jí slušelo. Já se ptám, co budeme dělat. Já nevím. Mám nápad. Ať se Byřici po kraji rozjedou, najdou a zpátky přivezou. Byřici? No ano, nezdržuj Byřici. Samozřejmě, že to nebude nejlevnější, ale co se dá dělat? Protože má-li být v království krásno, musím mít jasno ve vnučkách. To je verch, co? Není. Jo, tak já to přehodil. Má-li být v království krásno, musí mít král ve vnučkách jasno. Je. Den se modrá, přimodrává od potůčků. Děti rostou od dudlíků k prvním krůčkům. Děti pradlem, děti sklářů i těch princů. Mají v očích na modráno od modřinců. Děti pradlem, děti sklářů i těch princů mají v očích na modrálu od modřinců. Jak se jmenuješ? Kdybych ti řekla dobrý den, poznal by si, co z toho je jméno a co příjmení? Nezdržuj a nespěčuj se právu. Jméno. Chudák má jenom dvě práva. To proto si na nich tolik zakládá. Právo na sen a právo na pozdrav. Sen se mi dneska v noci už zdál, ale dobrého dne mi ještě nikdo nepopřál. Buď zdráva. I ty buď zdrav. Jsem Magdalena Pradlena, co vás vypere od spodku až po brka na klobouku a třeba bude-li potřeba i zaštupuje, ale to vás asi nepřivádí. Hledáme princovu dceru. Už zase? Déle než rok. Chudáčkové, to musíte být za tu dobu celý utahaní. Nezdržuj, ty přece caparta máš. Tak sem s ním, až se přesvědčím, jestli je to ten, který ho hledáme. Tohle?
To je přece můj Honzíček. Honzíku, slyšíš? Pánové si myslí, že jsi holka. Pojď, přineseme jim trochu vína. Hopla, toho rybízového, co ti tolik chutnalo, když jsme ho stáčeli. Ty mu dáváš pít víno? Jenom ochutnat po lžičkách, když je to chláp. Víte, že se máme u každého přesvědčit? Tady to snad nebude potřeba. Snad jsem tolik neřekl. Ale kapku vína bychom si dali, ne? Proč kapku? Tady máte celý džbán. Za celý den si mi nedovolil vystřelit, princi. Když ta zvěř je tolik krásná. Co pak o to? Já tě chápu, ale vysvětluj tohle mému žaludku. Když on se ozývá tak pádnými argumenty, jako je hřbet slaný živou omáčkou. Pet a kýta. To je všechno, co znáš. Zlatý sud, co se mu tak podobáš, má víc vtipu. A i kohoutek dokáže slepičkám lahodnější písničku zaspívat, než mě ty říct. A to by to zase se mnou nebylo tolik zle. Já přece sám nelíbím, kolik vtipu je upito v soudku vína ze strání, na něj si sluníčko nedokáže vynadívat. A Capone, nevěřil bys, jak překrásně zpívá, když tráví svůj zasloužený odpočinek na mém talíři. A že já jsem náročný posluchač. Počkej, kam jdeš? Princi, Davide. Vždyť víš, že se sám do sedla nedostanu. Skončíš tak, že budeš jezdit na vepři. Pečeně na pečení. Mýval si větší smysl pro humor. Už 7 let hledají moji dceru a ještě ji nenašli. Mám se smát a křepčit? Nevěděl jsem, že bys ji chtěl opravdu vidět. Tobě se stýská. Byla od té doby chřadne. Se na mi takhle na svět nepřivede, aby si nejak víš. Teď teprv, princi můj, teď došlo mi, proč si o syna tak mnoho stál. To, co tě trápí, to je vědomí, že ses k vládě dosud nedostal. Tobě jde o moc a o nic víc, jenže dnešek trůn ti nechystá. Mám-li ti pomoct, tak mohu jen říct, že moc moci je moc nejistá. Neklečte, princi, před mocí, když nemá k štěstí vést, co sní. Z moci se rodí otroci a mocní nemocní. Všemocná, i ano, i ne, ale zřídka vede ke štěstí. A oni běží o to jediné, co se nedá chytit do pěstí. Neklečte, princi, před mocí, když nemá k štěstí vést, co sní. Z moci se rodí otroci a mocní nemocní. Neklečte, princi, před mocí, co se je strach a sklízí žal. Moc může být i nemocí, na kterou zemře král. Se vám něco? Co pak tohle je málo? Ulomené kolo se dá snadno opravit. Nemáte kočího a koně. A kdo jste vy? Komtesa Veronika.
Ze dvora krále Matyáše. Ano. Tedy ze sousedství. Zabloudili jsme k vám. Koně se splašili a voskové vzali nohy na ramena. A kdo je on? To je můj průvodce. Dvorní básník a poeta. Pierre Bouillon, že jsem tak smělý. Sami jste mě přec poznat chtěli. Výborně, s tím bude legrace. A jméno má taky chutné. Co jindy zdá se vtipným býti, dnes smutné je, jak zvadlé kvíti. Tak už neplačte, Veroniko, nesluší vám to. Máte co dělat s princem této země. Odvedu vás na zámek a než vám opravíme kolo, budete hosty samotného krále Bedřicha. Oh. No Matěji, dolů z koně pojedou hosté. Poručíte i se. Prosím, račte. Díky, princi. Nikdy bych nebyla věřila na tak příjemné ztroskotání. Ale dali moc hezbánku. Proto se pěna nedaří. Já si připadám jak špatně naložená kyselá okurka. Tak, vy jste tedy špatně naložený, ano? To se nedivím. Jste panovník a nevíte. Máte vnučku, nemáte vnučku. Nevíte. Jste panovník a nic nevíte. Poslyšte, vaše rozkošnosti. Ale vám se nějak to slovíčko zalíbilo pořád. Nevíte, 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 jenom nevíte. Jako kdybyste za ta léta nevěděla, že jedna věc je panovat a druhá věc je vědět. Já nic nevím. A proč? Protože mi nikdo nic neřekne. Já vám poradím. No. Zeptejte se Matěje. Ten určitě ví něco. Nedělejte to na mě. Matěj nic neví. A když ví, tak neřekne. A když řekne, tak zařekne něco jiného, než co si myslí. Co ten potrhlý básník, ta Veronika, pořád jsou ještě tady? No ovšem, pořád. Já myslím, že snad nikdy neodejdou. Náš David se pořád točí kolem Veroniky a ten polívka, ten se zase točí kolem Běly. Vysušit. Co? Vysušit! Já slyším. Já chci vysušit, já chci být suchý. Sušte mě. Prosím vás, jste... Stráže, mě někdo polil, polili mě. Jsem Bedřich politý. Žička po rozkvětu, pro koho asi se tu červená? Růžička v tajné řeči, náznaky touhy něčí znamená. Náhle jste princi bledí, sám jste to nakous, tedy mluvte dál. Růže, co mluví vlaše, má zdoby čaty, vaše bude bál. Bude bál, hudba hostí a tak dál. Metla na starosti bude bál. Bude bál, tanec víra, sudy a tak dál. Řek pan král, lidé konec hudy bude bál. Já písně naší doby rád bych vám brnkal, co by trubadur. Dejte se do té dřiny, jen pozor na tóniny mol a dur.
když nemá zájem David, smíte mě trochu bavit, čert to vzal. Zábav jsou plné hrady, já slyšel, že i tady bude bál. Bude bál, hudba, hosti a tak dál. Bude bál, metla na starosti, bude bál. Bude bál, tanec vína, sudy a tak dál. Řekl pan král, lidek konec nudy, bude bál. Řekl pan král, proč to nepovolit, ať je bál. Teď rať. Veronika Davidovi a Bujon Běle hlavu plete. Ačkoliv mají-li ti dva vůbec ještě hlavu, potom ne na správném místě. Co tvoje kouzelná babička? Nepomohla by jí? Snad, jenomže nevím, kde jí hledat. Třeba by... Počkej. Mám to. Když se ti dva nedokážou umoudřit sami, třeba jim pomůže jejich syn. Vlastně dcera, chtěl si říct. Ale jak se jí daří? Oběma výborně. Jenom Magdalena si tuhle stěžovala, že se dlouho neukázala. Tak je pozdravuj. A tak je připrav na to, že už brzy se objeví někdo jiný. A to jsem zvědav. Buď zdrav. Buď zdrav. Veroniko! Veroniko! Dejte se portrétovat. Když odjedete z Brny, po vás alespoň obrázek. Kde pak? Řekla jsem si jednou, bylo mi asi 15 let, že se nedám vymalovat dřív, než se svým synem. A to taky dodržím. Protože já až jednou přivedu na svět potomka, bude to syn. Syna já se asi nedočkám. To je mi vás líto, princi. Veroniko. Nic se neboj, trefila bych tam i poslepu. Jen aby. Ty bídáku. Nevím, jestli tě mám políbit za tu zprávu, nebo nenávidět za to, že jsi mi ji neřekl už dřív. Dřív to nešlo, věřně. Takže políbit? Pro políbek spěchá někdo jiný. Tenhle? Jen se neboj a uháněj. Já už je tu nějak zdržím. Nikdy ti to nezapomenu, strýče. Haló! Já jsem je opravdu viděl, paní zblízka. Viděl jsem je tak, jako neříkej. Vás teď. Neříkej. No, neslyšel. Já to říkala, že Matěj něco ví. Já jsem to... Já to věděl. Já jsem to věděl. A teď vám něco řeknu. Teď chytíme pěkně ptáčky za zobu. To je výborné. To je... Aby vám neupláchli, znáte. No, Bavujte pozor. No. Ano. Žádný kočár, žádný doprovod. Já totiž půjdu sám. Tak, připravíš mi nějaký starý hadry? Já se vydám sám. No to je báječný, no to je ohromný vaše veličenstvo. Tak já už to běžím připravit. A spadne. Na mě? A co by na vás padalo? No, přece jste ráčila říci klec. Já jsem řekla, spadne klec. Jo, tak. Vy jste to ráčila mínit jaksi obrazně. No jistě, ano, spadne to si buďte jistá. Na to můžete vzít klec. Snad jet. Jedna klec?
když jednou král si vyjde bez kočáru, aby si vandrem prohlíd svoj říš. Tu vidí věci, o nich neměl páru. Ech, všechno na ruby tu je, všechno na ruby tu je, ať už tam, či onam zamíříš. Stříkačku než dal hasič do pořádku, stodola zatím na prach schořela. Kde býval rybeník, dneska máme skládku. Ech, všechno na ruby tu je, všechno na ruby tu je, jenže nikdo s tím nic nedělá. Všechno na ruby, všechno na ruby, kdo nic nedělá, tak stejně bere plat. Všechno na ruby, všechno na ruby, to se rychle musí do pořádku dát. Mladý rolník v hospodě si dává po ránu zahrát, ať je veselo. A stará babka řípu okopává. Ech, všechno na ruby tu je, všechno na ruby tu je, přesně jak by to být nemělo. My dali příkaz zmetky nevyrábět a teď tu máme nouzi o tovar. Nehrabem trávu, nejsou teď hrábě. Ech, všechno na ruby tu je, všechno na ruby tu je, správně pracuje jen pivovar. Všechno na ruby, všechno na ruby, kdo nic nedělá, tak stejně bere plat. Všechno na ruby, všechno na ruby, to se rychle musí do pořádku dát. Co když, synku, kolo se ti zláme? Kolář je klidně spravit odmítá. Ach, synku, synku, to musíš mít známé. Ech, všechno na ruby tu je, všechno na ruby tu je. Šelma sedlá, co s tím počítá? Třešně se válí všude po silnici. Zas bude v zimě málo marmelád. Zrušili přívoz, nejsou převozníci. Ech, všechno na ruby tu je, všechno na ruby tu je, s tím se musí něco udělat. Ivo! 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 Ten dort je dobrý, ale já už nechci. My máme štrůdl. Tak dobře. A nechceš si se mnou hrát? Chci, ale až se najím. Teta by se zlobila. Teta. Já jsem myslela, že je to maminka. Moje maminka je moc daleko, ale jednou přijde. Přijde. Určitě přijde, já ti to slibuju. Děkuji ti za ní. Je moc milá. Vždycky jsem chtěla, aby se jmenovala Adélka. No, jednou z ní bude Jana, ale zatím je to kluk. Snad je to tak lepší. No, určitě. Tak ty máš radši štrůdl? Jo. Aha, někdo sem jde? A kdo? Já nevím, pojď se podívat, třeba ho poznáš spíš než já. To není možné. To je přece král. Tohle? Chápu, proč se tak vystrojil. Ale co? Otevřít mu musíš. No, když je to samotné veličenstvo. No, tak dělej. Kdo je? Král? Ale ne král, jsem chudý počestný. Mohu si odložit. Prosím tě. Jsem starý člověk, 3 dny už jsem na cestě a potřebuji si odpočinout. Tak si sedni a odpočin si. Ty jsi nám chtěl všecku vodu z řeky odnést. Ale co ti budu povídat?
mokrý jsem na kost. Přívoz zrušili. A co ty? Co ty tady děláš? Proč se ptáš? Znáš mě snad? Ne, to ne, ale připadáš mi jako zámecká paní. Trocha horké česnečky tě zahřeje. Česnečky? Yeah. Však já taky jsem ze zámku. Jsi ze zámku? Vidíš, já všechno vím. A co ty? Povídej, kde máš svou dcerku? Snad si z té vody horkost nedostal, jakou dcerku? No, dcerku, která tvoje je a zároveň tvoje není. Já všechno vím. Je moje a není moje? No. Nerozumím ti. Ty jsi se z té vody pomátnul. Já mám jenom kluka a toho tady vidíš. Aha, no toho vidím. Já vidím dobře. Takže ty nemáš dcerku, ty máš chlapce. A co ty teda tady děláš? Jo. No? Nemusela bych ti odpovídat, ale řeknu ti to. Doslechla jsem se, že v tomhle kraji roste bylina, po které se panám rodí synové. Proto jsem tady. Aha. A ty bys chtěla syna? Ano. Pro jedno hloupé rozhodnutí našeho krále. No pozor! Váš slovatý jedna. Hloupé rozhodnutí krále. Ty myslíš, že náš pan král je hloupý? Jenom někdy, ale potom to stojí za to. A víte? Víte, že jste našemu králi podobný? Já nejsem. Nejsem. Jak bych mu mohl být podobný? Přece nejsem král. Víš, že nejsem král. Stejně jsi král. Ale nejsem. Teď přeci nemám ani korunu. Třeba jsi král bez koruny, jsi král nebo ne? Ale nejsem král. Honzíku, běž si hrát a nech strejdu na pokoji. Kde pak náš král? Ten má teď docela určitě jiné starosti. No jo, no. To má, počkej. Jaké starosti? Co ti myslíš? To ví přece každý od rána, to bubnují na vsi. Bubnují? A co to bubnují? Král Matyáš ze sousední říše nám vyhlásil válku. Král Matyáš nám vyhlásil válku? A proč? Kvůli komtese Veronice. Prý náš král vězní. Já žiji vězním? Ale pomátl jsi se, král přece. Král? Je! To je... Já musím pryč. Kam bys musel, ještě si nedojet polívku, jsi celý mokrý. Počkej, musím... jestli doopravdy spěcháš. Půjč si u kováře koně. Řekni, že tě posílá Magdalena a že sama ručí za to, že jí koně vrátíš. Ano, počkej, za tu dobrotu tady máš. Zlaťák? Ano, a pro toho svého chlapce tady máš ještě jeden. Počkej. Kdybych ti řekla, že dceru mám, co bys udělal? Co bych udělal? Prohlíd bych si ji, pohladil bych ji po vláskách a poslechnul bych si, jak říká to slovíčko dědo. Já už jsem hodně starý člověk, víš, ale tohleto mi ještě nikdy nikdo neřekl. No ale co nemáš. Já už musím pryč. Tenhle strýda, co tu stál, by to nebo nebyl král. Mokrý byl až na kůži, asi proleska luží, skoro by se ždímat dal. Tohle nemohl být pan král. Správný vladař, jak má být, korunu by musel mít. Taky sluhy lokaje, tady něco nehraje, obyčejný se mi zdál. Tohle nemohl být pan král. Často z toho člověka, co se schvostně obléká, jen ničemník se vyklubal. Někdo jako třeba ty nenosí šat bohatý a přece by to mohl být král. A přece by to mohl být král. Hlavně
hlavou mi to vrtá dál. Byl to nebo nebyl král. Podnicky i princezna se jen těžko rozezná. Rozdíl ale je tu dál. Z činů poznáš, kdo je král. Do dní a do lidí nikdo zvenku nevidí, i kdyby si to moc krát přál. Trváče zlaté brnění na rytíře nezmění, ty vždycky o to zač kdo stál. Takže vlastně nevím dál, by to nebo nebyl král. Je to odporně těžký. Všude to tlačí a brní mě z toho ramena. To víte, princi, brnění. Ale vypadá v tom hrozně, vždy to nemá vůbec fazonu. Nedalo by se to někde povolit? Dá se povolit? Vaše veličenstvo, povolit v bitvě ne. Ale ne, ale teď. Teď. Vypadá v tom přeci jako has. Troš, kde to vůbec šili? U kováře. Kovář? Ten salon neznám. Ale já jsem vždycky říkala, šijeme v Paříži. Šijeme v Paříži, ale my ne. My šijeme u kováře. No, co ty šrouby? Nedalo by se tu nějak rozvolnit, aby se ten předek vypustil? Já se podívám, vaše veličenstvo, já se podívám. No, ukáž, ty princi, no, jak tak koukám, vaše veličenstvo, tady není ani šroub, tam není jen samé sváry, sváry, nýty sváry, vaše veličenstvo. Jaké nýty, jaké sváry, co to mele? No sváry, vaše veličenstvo. Ale jaké sváry? Ne to, připadám si v tom jak sardinka. No jo, připadáš jako sardinka, ale jdeš do bitvy, měl bys si připadat jako to? Jako vojevůdce. No. Ale ono opravdu vypadá jako sardinka. Já sardinky tak strašně nerad, ale bitvy já taky nerad. Ale co se dá dělat? Je středověk a to je pro bitvy náramné klíma. Abychom to pořád nezdržovali, no tak, tak jsme připraveni. Jsme připraveni? Ale já se ptám tebe, ty. Zavolej maršála. První královský komoří volá maršála. Maršála, krále Bevzicha, řečeného spěšného a úspěšného. Právě přichází vaše veličenstvo. Pro krále, za krále, zvítězíme! Vše připraveno, vaše veličenstvo! To je maršál? Ano. A proč? Proč klečí? On je takhle celý. Aha, on je to spíš maršálek. Jo tak, on bude maličký spíš kvůli utajení, no tak to jo. Ty, maršálku, poslyš, to, co máš na hlavě, to je helma? Vaše veličenstvo, to je pleš. Tu používám k oslnění nepřátelských zaměřovačů. Ach, dá, no výborně. No a helmy máte? Helmy, vaše veličenstvo, nemáme. Poslali jsme pro ně a objednali na provientní lístek, ovšem došli, vaše veličenstvo. Ešusy. Rozkaz? No jo, jako loni, to je pořád stejný, ale má se to zlepšit. No hlavně, kdybyste dostali nějaké to jídlo, ono asi těžko, ale kdyby náhodou dojídat. Dojídat? Dojídat, aby o nás neřekli, že máme máslo na hlavě. Rozkaz! To je skvělý, vaše veličenstvo. To je skvělý. No, to máslo. Máslo je skvělý? Ale o čem to povídáš, prosím tě, jaký skvělý máslo? Nechte toho! Copak jste si nevšiml, jak je překrásně oblečen. On už má modní miny. Miny, miny, vaše veličenstvo, ano, miny, miny nemáme. Už malých nepřítel nebylo možno zatím zjistit. Co to z tebe to... No a co zvědové? Rozkaz, vaše veličenstvo, zvědové jsou, vaše veličenstvo. Naši zvědové se stali tak nenápadnými, vaše veličenstvo,
že nám někam zmizeli. Ale... Ovšem, my jsme okamžitě vyslali další nenápadné zvědy, kteří se pokusí přiblížit k těm prvním nenápadným zvědům, vaše veličenstvo. Ovšem, tito nenápadní zvědové ve snaze přiblížit se k těmto prvním nenápadným zvědům se nám někam zašili. Zašili. Ovšem, my jsme okamžitě vyslali další nenápadné zvědy s tajnými úkoly, aby se přiblížili k těm druhým nenápadným zvědům a ty potom k těm prvním nenápadným zvědům, vaše veličenstvo. Ovšem, jestli se přiblíží tyto nenápadní zvědové k těm druhým nenápadným zvědům, tak se nám tyto první nenápadní zvědové vysvětí nám přes nenápadné. Hlavně už nevysílejte další, ještě menší, ještě méně nápadnější, nebo vám je někdo zašlápne. To je. No a co kule? Kule jsou ulity? Kule jsou, vaše veličenstvo, ulity. Někdo je tak hezky ulil, že nevíme kam. Aha, jo, takhle. Takže miny nejsou. Rozkaz, vaše veličenstvo, nejsou. Kule nejsou k nalezení. Rozkaz nejsou. Zvědové se nevrátili. Rozkaz, ale... Ty, co je měli najít, se taky nevrátili. Rozkaz. O těch třetí nemluvím a čtvrtý jsem řekl, abyste nevysílali. No, hlavně, že zvítězíme, vy. Rozkaz, vaše veličenstvo, pro pána krále, za krále zvítězíme! Nedělej tohle pohodně. Tedy poslyšte, já jsem tomu maršálkovi před bitvou nechtěl kazit náladu, ale to je bilance, co? Na co spoléhá? No snad, že nepřítele zažene zpěvem jedině, ne? Nejradši bych tu plechovou nádheru schodil na zem. No ale zase vypadá to nemačkavě, kdyby to náhodou. Máš pravdu, schoď to. Vypadáš v tom stejně hloupě a směšně, asi proto, že jdeš do bitvy, která je taky hloupá a směšná. Směšný mozek váš dal vám, asi Vale má dnes dovolenou. Ušlo mu, že strýc Matyáš pomstí dokonale mou čest zneuctěnou. Páni vznešení pro vás, jak se říká, černý nastane den. Jediné moudré řešení zná jen Veronika, jak z té kaše teď ven. Veličenstvo, doufám, promine vaše rodinné štěstí, na mysli mám. Běla působí svými způsoby, han po dvoru i vám. Kdo jí vidí, hned ví, o co jde, účest demode, stejně nemožný šat. Chápu to, co vy tahle princovi štěstí nemůže dát. Tam vaše blahorodí nikdy syna neporodí, ani zájem nejeví. David stůně po synovi, jak pomoci Davidovi, Veronika dobře ví. Hloupou svípkou slepičí pán král zatvičí, dá jí do vězení. Strýc můj prchlivý vlas vám neskřiví, páni urození. Jestliže sní, jak s tím koštětem rázně zametem, strýc vám promine rád. A já pak před lidem svatbou s Davidem vrátím do země řád. O tebe jde, o Davida, Veronika syna ti dá, a to bude bezvadné. Veronika syna ti dá, Davida co za dva vydá, všechno dobře dopadne. Tak to tedy ne, takováhle podmínka pro nás není. Je lepší vést marný boj, než prohrát dřív, než začne. A je lepší nedočkat se panování, než být špatným panovníkem. Ty jsi přece vždycky chtěl být dobrý král. Lidé tě mají rádi, tak se snaž. Jestli to bude potřeba, půjdu do té bitvy s tebou po tvém boku.
A bez brnění. Ty by si se mnou šla, Bělo. A já hlupák myslel, že... Co jsi myslel? Že ti ten navoněný básník hlavu popletl. Ten? Jen sypte na mou hlavu popel, jen šlápněte si, ať to bolí. Já sázel růže, však sklízet budu jen zaprášený koukol v poli. Ty blázínku, brala bych ho leda jako dvorního šaška. To spíš tobě se hlava zatočila. Možná, ale jenom na chvíli. Teď už zase sedí pevně na svém místě. A já vím, co udělám. Teda já nevím, ale já mám takový pocit, že se to zase šmodrchá, to teda tvoříme dějiny. Tak nejdřív do bitvy, že půjde, pak že nepůjde, pak že půjdou oba, teď zase, že nepůjdou oba, já už tomu nerozumím, já nic nevím a nikdo neporadí. Tak ví někdo něco. Matěj, že ty něco víš? Vím, veličenstvo. Jo. David do žádné bitvy nepojede. Nepojede. Vezme si mě tady za ženu? Ne, ani to ne. Ani to ne? A co tedy? No to jsem zvědavá. Tak se pochlub. Vy sázíte na naši hloupost, komteso. Ona hloupost je kabát, který hřeje a David být i brněním. Co na tom, že má zaklapnuté hledí? Hlavně, že jsme sami nedobytní. Jenomže jste se, milá komteso, přepočítala. Lidé v našem království jsou možná pomalejší v úsudku, ale hloupí nejsou. A tak si myslím, že spíš vás tlačí korze z hlouposti. Jsi drzý a budeš pikat. Kdepak? Ono totiž k žádné bitvě nedojde. No to je ono! Vydáme se s princem Davidem za králem Matyášem a vysvětlíme mu, jak se věci mají. No to je ono! Vzdát se a všechno vysvětlit. Nevzdát se! Vydáme se za králem Matyášem a vysvětlíme mu, jak se věci mají. A vyrazíme hned zítra ráno. V tom případě, veličenstvo, trvám na tom, aby s ním jel i Pierre. A dohlédl na pravdivost jejich slov. No, nebude vám ten Pierre Kujon vadit? Bujon? Ani trochu ne. Naopak, bude příslibem hostiny po našem návratu. Jen výsměchem se prohýbejte v pase. Však ten, kdo v řadě poslední je, zpravidla nejvíc nachechtá se. Vrátím se a brzy. Nezdá se vám ten náš kluk skoro už absolutně dospělý? Ano. Zrovna jsem si říkal, že by mu žezlo docela slušelo. No, jenom aby se teple oblékl. Noci jsou chladné. No, ale žezlo ho nezavřeje. Ale noci jsou chladné. Ano, ale žezlo je taky chladné, toho nezavřeje. Ale noci jsou chladné. Ale žezlem se nepřikryje. To nevadí. Nevadí. Vrátí se
za úsvitu nejspíš ti dám růži do vázu. Zda bude mi tu padnout či pést, nevíš sám. Tím květem skromně chtěl bych ti říct, od rána i přes poledne být v letu, to není pro pána, tím méně pro poetku. Oh. Přiznám se výsosti, že už taky nemohu. Když pomyslím, že právě teď podává náš kuchař krutí prsíčka na másle opečená a zaječími ledvinkami dušenými na šalvěji zdobená. A darmo pomyslím. Rozjeďte se každý na jednu stranu lesa a prohledejte ho. Ta prokletá cesta to někde musí být. No, co se divíš? No, jsem to já. A co pak hledáš? Nevím, kudy dál, babičko. V poslední době jsem pokazil, na co jsem sáhnul. To máš pravdu. No, ale tak zlé to zase s tebou není. Dám ti proto dobrou radu. Vydejte se podél lesa a na jeho konci řepným polem dolů k řece. U tří velkých olší řeku přebrodíte a kousek dál proti proudu je vesnička. Lhota se jmenuje, jako každá druhá. Ale v téhle, hned na kraji, je chalupa. A v té chalupě bydlí pradlena. A u té pradleny zůstanete k odpočinku. A proč právě tam, babičko? Moc se ptáš. A uvidíš. Konečně. Máme spočinout u ševce nebo u pradleny. Hlavně, že nás neposíláš k hrobníkovi. Na takový odpočinek máme ještě čas. Hola, braši! Kde jste? Ke mně! Babičko! Babičko! Babičko, kde jste? Výsosti, spěchám k vám. Děje se něco? Na koho to voláte, výsosti? Na řeči teď není čas. Co na tom záleží, proč jsme tady? To víno je dobré. Je rybízové a má jiskru. A bůh ty mají kurčičku, že by je královský kuchař nesvedl. Ty pekláte tavič, trejdo. Hmm. Honziku, neruš pány, pojď, nakrmíš kuzáka. To dítě tě zná? Prosím vás, odkud? Pro tyhle venkovské děti je strejda každý, kdo projde kolem. Aha. A jak mi tedy vysvětlíš, že mě za strejdu nepovažuje? Ty už si tyhle buchty jedl, to mi nevymluvíš. Když nevymluvím, tak nevymluvím.
Ale stejně mi dělá starosti náš milý Bujon. Je už moc dlouho venku a zatím je určitě nějaká čertovina. Vyvolává polední víly a recituje jim své verše. Jen aby, hoku, jen aby. Mady, něco se děje, Janek se semřený jako splašený. Zdravím vás, milý Bujone! Rychle, útečte, jede sem celý oddíl jezdců. Je jich nejmín 10. A vede je Bujon. Stůl! Rychle, ale pomozte mi! Hej, slyšíte? Otevřte! Otevřte, nebo vyrazíme dveře! Pojďte, z kůli si dáme nás na střechu! Tej kluk má víc rozumu, než mi strachu! Raz, dva, tři! Já! Jo, kluci z naší lhoty se neperou tak ne. Však nesnášejí výrušky a kdo jim chce lézt na hrušky, tak nájemně se splet. Jo, kluci z naší lhoty jen hlídají svou věc. A když narazí nerváče, tak hádej, kdo to odskáče a jak to bude dnes. Entendíky, dva špalíky, vsaďte svý brňáky, buď na naše protivníky, nebo na hoťáky, ententíky, dva špalíky. Kdo pak po šarváce bude pikat piky, piky? A kdo bude smát se? Elce, pelce, odleď domů, černočená v ráno, nevyhraje to ten komu. Není z hůry dáno, ententíny, flinta v žitě, aby byla švanda, ví to každé malé dítě. Všechno. Dá se. Škoda. Mohlo jí být víc, jsme se tak krásně rozjeli, co? Já ti dám.
A kdo má znova prát to prádlo? Ale stejně mi tu pořád jeden chybí. Zalez ke koze do chlívku, viděl jsem ho. Aha. Prosím, račte. No a teď už ty, básníku. Tak bude to. Trochu spěchám, to se stává. Přitom volám vám, buď slám. Ty zradče! Si cítit kozími bobky a to se nehodí. A to se nehodí. Sláva, sláva. Ne, pomoc. Panové, sláva, vám sláva. Já jsem volal, sláva. Chujote! Pomoc, zdá se, že jsem utopen. Milost, krán. Králi, tenhle je ze všech nejhorší. Na to si dejte obzvlášť dobrý pozor. Ten přepad zasnoval proto, aby nás odstranil dřív, než s vámi budeme mluvit. Falešní mý rádcové neujdou svým trestům. A že chcem zas v míru žít, jsem rád. Omlouvám se princi vám, vašim vsím i městům. Od mých vojsk už nehrozí jim pád. Jako správní sousedé, co se zvou a hostí, společný strom přátelství, nechme růst a kvést. A tak žijme v dobrém dál, bez bojů a zlostí. Nikdy víc už králem král nemá válku vést. Snadno svár se rozdmychá, snadno války vzplanou. Postačí jen pomluv pár a lží. Jedenkrát snad králové odzvoní jim hranou. Bez všech záští rozhodnou. Jako správní sousedé, co se zvou a hostí, společný strom přátelství, nechme růst a kvést. A tak žijme v dobrém dál, bez bojů a zlostí. Nikdy víc už králem král. Tady skládám svou zbraň. S králem král nemá válku dál už zel, kdyby ten hoch nepomohl v nouzi největší, pomohl a zmizel. A dlužník princ, jak se princ za to odvděčí,
bez něho bychom tam v tom skysli. A mě jedno teď jen táhne myslí, nezapomínejme, bratři, dluhy splácet, jak se patří. Přijmeš pomoc, když se potíš, ale s pamětí pak míváš potíž. A tak neváhejme, bratři, dluhy splácet, jak se patří. Vždy jsem věřil očím a tenhle kluk ochočil si mě pohledem. Na koníčka skočím a spolu k nám, domů k nám, chlapce přivedem. On do života slunce vnes mi, a tak za dlužníky nás mít nesmí. Nezapomínejme, bratři, dluhy splácet, jak se patří. Všichni budem šťastní, Běla a já se zas blíž k sobě přivinem, jako by byl vlastní. Budeme s tím klukem žít jako se synem. A co Magdaléna, krásná Madlen, bude v zámku dělat šéfku pradlen. Nezapomínejme, bratři, dluhy splácet, jak se patří. Každá pomoc v nouzi těší, ale oplácet ti bývá těžší. A tak neváhejme, bratři, dluhy splácet, jak se patří. Na tom jednom se nejspíš shodnem, kdo nám podnul, tomu rovněž podnem. Nikdy neváhejme, bratři, dluhy splácet, jak se patří. Neváhejme, bratři, dluhy splácet, jak se patří. Trupte, trupte, už dál, vaše veličenstvo, už dál. To je on, můj Jan. Ještě není to holka. Ale my jsme tady království, tak už zase skandální boli hlavu. Je to je holka. Ano, vaše veličenstvo. Dovolte mi, abych vám představila vaši vnučku a tobě, Davide, tvoji dceru, princeznu Janu. No takže je to holka. No a je to vnučka. Je to dokonce naše vnučka. Ale sluší to. Je roztomilá po mně. Jenom ten límeček, ten bych trošičku... To snad není možné. A já myslel, že už budu mít syna. Aby byl hbitý, rozumný a bystrý a postřech a pevnou ruku, aby měl. Právě tak. Tatínku. Ale chtěl bych ještě říci, že jsem se mýlil, když jsem se domníval, že by toto všechno nedokázala splnit moje dcera. Dokázala. Ona dokáže mnohem víc. Jsem rád, že jsem tě našel. Maminko, tatínek je rád. Projevil jste se jako pravý muž výsosti. Nejen jako muž, ale jako velký král. A proto ruším své původní rozhodnutí stran vnuků a vyhlašuji nové stran vnučky. Ano. Pojď sem, Davide. Já ti něco dám. Z koruny na moudré hlavě, ať na všechny ostatní štěstí jenom září. Dejte do čítanek, ať po nás zůstane něco víc, než pár těch vyhraných, nebo spíš prohraných bitev. A poslíš, Davidku, kdyby si potřeboval nějakou radu, nebo nějakou pomoc, víš dobře, kde nás s maminkou najdeš. Buď to budeme u řeky,
nebo někde v lese na hůvár. Moudré, moudré rozhodnutí, vaše veličenstvo. Ach tak, teď jste vlastně vy, vaše veličenstvo. Moudré rozhodnutí, moudré. Ať je král David. Ať je král David. Královská košile potřebuje přitlačit na válku jako každá jiná. Ukaž. Přijeli si trochu horký vody, tahle už je skoro vlažná. Vidím, že to vládneš rukou pevnou, jak se na knižnu sluší a patří. Tak co, spokojená? No, jako pravda, no moc ne. Kdybych si občas prstíček ve vodě nesmočila, ani bych nevěděla, že je mokrá. Jenomže nejsi pradlena, jsi kněžna. No, dále. Takže, jestli mi něco chybí ke štěstí, šlechtický titul to nebude. Děvčata. Poslouchej, Magdaleno. Nechtěla bys mě za muže? Jdeš na to moc z hurta, Matěji. A ty bys si chtěl za ženu kněžnu nebo pradlenu? Tebe, Magdaleno. Chtěl bych tě, kdybys byla královnou. Ale když stojíš u Valchy, jsi královštější než stovka královen pohromadě. Ale dí, nemá ti kdo prát košile? Nemá. A taky mě doma nikdo nečeká. A myslím si, že jako královský vychovatel bych dovedl i našeho potomka v řádného muže vychovat. Aha, jsi stejný jako David. Tak ti jde jenom o to mít kluka. Ale ne, Magdaleno, mýlíš se. Mně je přece jedno, jestli budeme mít kluka nebo holku. Hlavně, že to mrně bude krásné a zdravé. A že ti bude trošku podobné. Co říkáš? Co by? Buď dostaneš tímhle mokrým prostěradlem, anebo... Nebo co? Uvidíš. Den se modrá od modrásku, slunce svítí. Dobrých lidí je jak máku, jako kvítí. Obzor se nám s každým létem promodrává. Ta, co nemá sama stárnout, ať se vdává. Cesta jediná, ta, kterou člověk měl by jít. Jenže kdo pak ví, kde vlastně začíná a jestli konec má kdy mít. Kdo ji hledá sám, se těžko proklestí až tam, kým výšinám. My však cestu ke štěstí jsme našli naštěstí. Teď náruč otvírá i nám. Kdo ji hledá sám, se těžko proklestí až tam, kým výšinám. My však cestu ke štěstí jsme našli naštěstí. Teď náruč otvírá i nám. Cesta ke štěstí se různě klikatí, tu hledat není žádný špás. Cinko zlaťáků nic na ní neplatí a s mapou nenajdeš ji z nás. Nikdy nedošel k té
cestě jediné, kdo měl v srdci led a mráz. Kdežto my, co milujem, my se s ní neminem, ta cesta ke štěstí je v nás. Nikdy nedošel k té cestě jediné, kdo měl v srdci led a mráz. Kdežto my, co milujem, my se s ní neminem, ta cesta ke štěstí je v nás. Proklestí, až tam k jim výšinám. My však cestu ke štěstí jsme našli naštěstí, teď náruč otvírá i nám. Nikdy nedošel k té cestě jediné, kdo měl v srdci led a mráz. Kdežto my, co milujem, my se s ní neminem, ta cesta ke štěstí je v nás. Kdyby člověk měl žít 10 životů a sotva na nohou už stál, měl být cestou štěstí a pušit do plotu a lásku hledat dál. Člověk měl žít 10 životů a sotva na nohou už stál. Měl být cestou štěstí a pušit do plotu.